Ahoj, já jsem Adam a dnes si ukážeme 5 nejlepších aplikací na Android. Jako pátá je tato aplikace, jmenuje se Autodesk Sketchbook a můžete si tu vzít barvu buď ze vzorníku, třeba tuto modrou, anebo si ji můžete sami namíchat, třeba takovou tu šedou. Samozřejmě tu normální tužka, štětec, slabší guma a lepší guma. Potom je tu ještě silnější štětec. Můžete samozřejmě využívat Anda a Reada. Můžete si dát nový sketch, kouknout se do galerie, sharenout to a taky si zavřít takhle hezky to okolí. Jaká čtvrtá je Autodesk Sketchbook Express. Samozřejmě máte zase, můžete New Sketch savenout a kouknout se do galerie. Samozřejmě je tu i setting. Samozřejmě si to můžete vybrat takhle hezky. Štětec, zase tušku, gumu, slabší barvu. Tady máte takhle hezky vzorník udělaný, třeba tady ultramarín si můžu vzít a vzít si zase normální štětec. A samozřejmě můžete malovat normálně. Anda. A je tu i možnost malovat horizontálně, vertikálně. Můžete tu dělat takhle hezky rovný čáry. Můžete tu dělat i čtverce a obdélníky a ovály. A taky si můžete vyplnit takhle hezky kyblíčkem. Můžete transformovat celý objekt. To takhle pomocí hřebíku otáčet, zmenšovat. To udělat takhle a otočit. A to už je vše. Překneme se k třetí aplikaci, která se jmenuje Náčrt. Dáme si nový náčrt na šířku. Samozřejmě je tu zase možnost zvýšit a snížit tloušťku štětce. Je tu fixa, zvýrazňovač, pero, tužka, štětec. Takováhle hezká ta srdíčka, hvězdičky a takový kroužky. Můžete malovat i takhle duhou. Si nastavit pozadí jakoukoliv barvou. Takhle hezky můžete si ho nastavit. Samozřejmě jako v každý si můžete dát text. Tady si nastavit, jestli to bude tučný. Přidat třeba nějakou grimasu. A taky můžete ještě tady něco přimalovat. Samozřejmě využití Anda a Reada. Můžete si i zavřít toto okýnko. Dále je tu Infinite Paper. Dáme si novou stránku. Projekt, tohle necháme. Create. Samozřejmě si tu můžete vybrat, s čím chcete malovat, dokonce je tu i více možností, takže si třeba necháme tohle. Můžete si zvýšit, jak to bude tvrdý. Samozřejmě barvu i podle vzorníku a můžete si ji i sami namíchat.
Tomuhle moc nerozumím. Detail a opacita, no tak si můžete dát takhle, no. A potom samozřejmě guma. Paint. Můžeme malovat cokoliv chceme. Cokoliv chceme, třeba X. Samozřejmě tu máme transform. Můžeme sestříhat. Kyblík. Malovat horizontálně i vertikálně. Dělat liney, ovály a čtverce. Potom tu máme samozřejmě vrstvy. A zase můžeme udělat new sketch, otevřít, savenout, importnout, sharenout, exportnout a možnosti settings. A jako poslední si ukážeme bamboo paper. Samozřejmě si tu můžete určit druh, jestli takovouhle propiskou, anebo takovýmto zvýrazňovačem. Můžete si samozřejmě určit i barvu. A je tu samozřejmě i guma, když přitlačí, když rychleji, tak se zvětší, když pomalej, tak se zmenší. Samozřejmě tu můžeme zase zavřít okno a můžeme si udělat další stránku. Zase možnost sharenutí. To je všechno. Já se s vámi loučím a někdy příště. Ahoj.